Takže čus, kde vás tady piggypiggymon.cz a chtěl bych vás přijat do dalšího videa a dneska to budou, ne fobie, co to bude, tři typy jak utíct ze školy, ale neutíkejte ze školy, jo, není to správný, jo, takže můžeme jít na to. Takže jako první je takovej jakoby nejnormálnější způsob asi, že prostě řeknete, že jdete na záchod a pak normálně jdete sice jakože na záchod, ale pak jdete normálně domů, prostě jdete ven ze školy a jdete prostě pryč. Jo, takže teďka vám pustím takový filmík, prostě co jsme s bráchou natočili, já to vám pustím u každýho, a abyste viděli, jak to nedělat a jak to pak udělat dobře, jo? Takže vychutnejte si první ukázku. Já tady spočítá první příklad. Tamhle Honzík se hlásí, no. Pane učiteli, můžu jít na záchod? Na záchod tě pustím, až nám ten příklad spočítá, vždyť je to lehký. No vidíš, jsem to říkal, že je to lehký. Že jo, jedna plus jedna, no. Teďka už běž na ten záchod. Honzíku, co to děláš? Proč si na záchod balíš celou tašku? Teďka už běž na ten záchod. Takže teďka jste viděli fintu, jak utíct pomocí toho, že řeknete, že jdete na záchod. A teďka jako druhý, co jsme to tam natáčeli. Jo, to byla takový prostě hlavně nenápadně, jo? Prostě, že prostě fakt hlavně nenápadně odejdete. Jo, a to se nejlíp zrealizuje třeba při malování, když učitel je k vám zády. Vy prostě nepozorovaně odejdete, ale nesmí být zase dveře takhle úplně přímo vedle učitele, protože to si vás asi všimne, jo? Takže jdeme na druhou ukázku. Namalujeme, takže si připravte papír a pastelky a já vám to tady zatím ukážu, jo? A takže vy se chvíli můžete koukat a pak to taky zkusíte, jo? Takže... Zase slyším, Honzíku, proč si uklízíš zase všechny věci, když jsem říkal, abyste si připravili penál a papír. Takže. Ta třetí, ta bude taková trošku akčnější, i protože na to budete potřebovat nějaký piv. Jo? Chápu všichni? Takže prostě to bude trošku víc piv. A můžeme jít zase na to. Já se vám ty obrázky docela povedly, jo? Takže dneska ale zkusíme ještě jednou a Honzíku, ty ne, že zase utečeš, jasný? Tak, teďka to zkusíme všichni dohromady, jo? Honzíku, co to je zase za rámus? Vždyť jsme si přece četli ten školní řád a tam bylo napsáno, že žádný makety zbraní. Dej mi na stůl žákovskou. Všichni dohromady, jo? Poslední způsob, a.k.a. piv. No a to už je konec tohoto videa, takže pokud se vám to líbilo a chtěli byste další takovýhle z videa, jako byla třeba úplně první takovýhle bol Kachna, sleduje vás Kachna, na to se určitě taky koukněte,
Má to dokonce dva díly. A pak je tohle z toho, Kachna teda tam měla druhý díl a to jsou asi všechny videa takovýhle toho typu, který mi přijdou být, že mají docela úspěch. No a teda pokud chcete další, tak určitě lajkujte, sdílejte, odebírejte a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím čus!